Přátelé, já vás zdravím z maďarských Lahudek. Dneska už máme pátek a já mám takovouhle krásnou jitrnici. Poručil jsem si k tomu jenom zelí. Jo, mohl jsem jít třeba v okurky nebo něco ještě, ale mně stačí úplně zelí. Tak jsem to zelí dostal v takovýhle pěkný misce, ale já jsem si ho hned dal tady k té trničce. Chlebíček, pivečko Žižková. A teďka už jenom počkáme, až to bude minuta. Jitrnička krásně voní. Tak přátelé, máme minutku. Já se s váma rozloučím. Mějte se krásně a čau!